Ráda bych vám teda pověděla něco víc o humanoidním robotovi, kterého teď vidíte před sebou. Trošku se mu nelíbí napájecí kabel, protože je to tam nějaký takový všelijaký, takže trošku bude možná hlásit. Vlastně toho robota, co vidíte před sebou, tak ten je hlavně určen pro vzdělávání na základních školách, na středních školách i na vysokých školách. Na základních a na středních školách se používá program, co vidíte teď před sebou, jmenuje se Choreografe a je uspůsoben pro práci s dětmi, to znamená jednotlivý bloky, co můžete tam vidět, tak jsou určeny pro snadné propojování a snadnou práci právě s jednotlivými funkcemi. Tak, nejdřív bych vám mohla představit vlastně, co ten robot vůbec umí, co na něm můžeme nalézt a jak s ním pracovat. Je tedy z Francie, jeho cena je přibližně 160 tisíc, protože se mi většinou všichni pak zeptají. A potom vlastně ten program, co vidíte nyní, vidíte vlevo, vidíte ještě model jeho. Ten naprosto koordinuje s tím, co dělá právě ten robot a dá se programovat i bez toho reálného robota. To znamená třeba ve třídě, když mají 12 počítačů, tak všechny děti můžou pracovat na tom virtuálním robotovi, potom se to například nahraje jednou do toho reálného robota. Já ho na chvilku teď stlumím, aby mě tady nepřerušoval. A jinak má spoustu funkcí, ale všechny ty funkce jsou určeny k tomu, aby se dále programovaly. To znamená, nemá v sobě zabudovanou žádnou umělou inteligenci. Když se na něj podíváme, tak na hlavě se mu nachází dvě HD kamery kvůli tomu, aby mohl rozpoznávat objekty, lidské tváře nebo další informace ze svého okolí získávat. To si můžeme pak i ukázat, můžeme si vyzkoušet, zapamatovat si někoho tvář tady z publika a potom následně zareagovat na to. Tak, další, co na něm nalezneme, jsou dva reproduktory, ty slouží k zvuku, aby mohl například mluvit. Má sobě zabudovanou českou syntézu hlasu, takže může mluvit česky a zároveň může přehrávat teda jednotlivé písničky. Tak, další má čtyři mikrofony, dokáže rozpoznávat tedy lidský hlas a dokáže reagovat na lidské pokyny. V přední části těla má dva sonary, které slouží k rozpoznání překážek před ním nebo potom k přesnějšímu vlastně určení vzdálenosti. Teď jsem mluvila celou dobu o jakýchsi senzorech, o získávání informací z okolí. Pokud tedy získáme informace z okolí, musíme je nějakým způsobem zpracovat. Na to používá vlastně počítač, který je v něm zabudovaný a který běží na Linuxu. Následně, jakmile zpracuje veškeré informace, které potřebuje, tak dokáže reagovat. Dokáže reagovat tedy pomocí syntézy hlasy, o kterou jsem už zmínila, nebo dokáže reagovat pomocí pohybu. Má v sobě vlastně 25 stupňů volnosti, takže ten pohyb je opravdu téměř plynulý a podobá se hodně tomu lidskému. S tím, že má zároveň, aby byl co nejpodobnější, tak má zároveň zátrasy, aby se vlastně nepohyboval mimo náš rozsah lidský. Tak, to by bylo asi krátké představení humanoidního typu a nyní bychom si mohli ukázat alespoň základní pohyb a základní ukázku toho, co dokáže. Tak, já vložím teda na levé straně, můžete vidět jednotlivé bloky, které jsou už přednastavené, jsou přímo v tom programu. Zároveň můžeme vkládat vlastní bloky tím, že vlastně nastavíme pomocí templates, tak můžeme vložit například vlastní skript v Pythonu, jednoduše. Takže to je potom jakoby přidávání vlastních bloků. Samozřejmě tohle to je blokový program, další možnost je potom programovat to i přímo v jiném programovacím jazyce ve vlastním prostředí. Tak.
Ukážeme si tedy pohyb, vyberu tedy pohyby motions a vyzkoušíme si, jakým způsobem můžeme například ho nechat vstát. Jednotlivé bloky se propojují linkou, aby vlastně byla jasná časový sled jednotlivých bloků. Tak. Jinak normálně teď si všimnete, že máme vlastně zapojen dva kabely. Jeden tedy napájecí kvůli tomu, že už má slabou baterku, a druhý je konektor do routeru, aby jsme byli na stejné síti s ním. Normálním způsobem komunikuje spíše přes Wi-Fi, což se mi tady bohužel nepodařilo, takže máme přes kabel. Takže za běžného provozu by neměl kabel žádný. Jelikož už vstal, tak si můžeme ukázat přednastavenou funkci, která ukazuje, jakým způsobem dokáže i vybalancovat například na jedné noze, protože to je taková složitější úloha. Musí se vlastně udělat i protipohyby pro jednotlivé vlastně těžiště, aby pořád měl těžiště uprostřed. Ještě bychom byli ochuzeni o hudbu. Když teď vidíme před sebou jenom jeden blok, my se můžeme podívat i dovnitř, jakým způsobem vlastně je situovan. Máme tam teda dva bloky, stand-up a tai-chi. A samozřejmě se můžeme podívat ještě hlouběji, jak vlastně vypadá jednotlivý skript. V tomhletom případě je tento program vytvořen pomocí takzvané animace, to znamená jednotlivé snímky jsou předem vytvořené, zafixované a potom ten vnitřní jakoby procesor už zpracuje ty jednotlivé pohyby a automaticky je zanimuje. Tak, můžeme se vrátit do kořene. A to by byla teda ukázka toho, jakým způsobem může tedy využívat motory a vlastně to balancování. Další, co si ukážeme, bude vlastně zvuk. Jakým způsobem tedy funguje, jak vypadá jeho syntéza hlasu. Takže mu řekneme jednoduše, řekni něco. A jelikož jsme na barcampu, tak může říct například, ještě tedy vybereme český jazyk, protože má sobě zabudovanou českou syntézu hlasu, tak například nás může pozdravit z barcampu. Tak. Aby jenom nemluvil, tak můžeme samozřejmě používat více vláken, takže zapnu i, aby nám zamával. Tady je slyšet, že já jsem špatně napsala vlastně foneticky bar camp, takže on přečet bar camp podle toho, jak by se to četlo česky. Když bychom chtěli, aby to přečet tak, jak my to čteme, tak bychom museli napsat bar campu. Takže teď, když se vrátíme, tak už to řekne správně. Takže teď jste slyšeli, že ta syntéza je opravdu na dobré úrovni. Není skoro poznat, že ten text je převeden tedy na řeč jiným způsobem, než jakým mluvíme my. Takže to by byla ukázka syntézy. Samozřejmě může i nám porozumět,
způsobem díky tomu, že má zase v sobě ty dva reproduktory a zabudované rozpoznávání hlasu. Takže si můžeme ukázat, jakým způsobem může rozpoznávat náš hlas. Vložíme blok pro rozpoznávání hlasu, musíme mu určit teda, klíčová slova, které chceme v té větě nebo v tom slově rozpoznávat. Teď tam máme nastavené yes nebo no, já bych zvolila něco například, napadá vás nějaké slovo ve větě, co bychom mohli mu říct, aby nám nějakým způsobem odpověděl? Třeba... Zamávej a mohl by zamávat. Dobře, takže dáme zamávej. Super. Takže ve chvíli, kdy on rozpozná zamávej, tak se nám tady objeví text zamávej v tom modrém obdélníčku. Můžeme zkusit rovnou na to reagovat, to znamená, dáme si tam nějakou podmínku, aby jsme věděli, co máme teda s ním vytvářet. Takže jsme vložili podmínku, tu si tady nastavíme, že chceme, aby se rovnala tomu textu, který dostaneme, takže zamávej. Ve chvíli, kde tedy zamáváme, tak v horní části se nám můžeme dát právě tu reakci. Takže si vložíme animaci mávej. Tak. Zamávej. Teď mě neslyší? Zamávej. Dobrý. On má ty reproduktory směrem dopředu, takže rozpoznává spíše zepředu. Tak, takže tímto způsobem jde snadno reagovat i na naši řeč. Teď si teda reaguje, jak chce. A necháme ho zase radši vypnutého. Takže to by mohla být další jakoby způsob teda programování další funkce. Kromě toho, že tedy dokáže zpracovávat tedy zvuk, dokáže mluvit, tak můžeme zpracovávat i obraz z těch dvou kamer, které vidíte před sebou. Tento obraz by šel samozřejmě dále programovat, lze k němu přistupovat i z jiných programovacích jazyků, než je to prostředí, které před sebou vidíme. Můžeme zkusit například rozpoznání tváře, lidské tváře. Aby si tu tvář mohl rozpoznat, tak on nejdříve si ji musí zapamatovat. Takže musíme vytvořit musíme vložit blok, který říká Learn Face, neboli zapamatuj si tvář, ale tento blok nám nestačí. Musíme ještě vložit název toho bloku, takže nějaký text dáme. Vložíme jenom jednoduše nějaký textový řetězec. Chcete nějaký dobrovolník? Já myslím, že si dobrovolník sednul blízko. Tak jo, takže dáme Honza, název bloku, dáme Learn Face a připojíme vlastně do konce. Tak. V tuto chvíli ten blok Learn Face funguje tak, že vlastně čeká. Pokud čeká, tak by jeho oči měly svítit modře. Následně, pokud se mu povede zapamatovat tu tvář, tak se rozsvítí zeleně, jinak se rozsvítí červeně. Takže bychom měli i poznat, jestli se mu podařilo zapamatovat tu tvář. Já tedy poprosím, jestli by trošku dopředu. Koukat se mu do očí. Koukat se mu do očí. Já ho teda ještě, on se teda moc nechce někam koukat. Tak já mu teď vypnu tu funkci. Já mu kouknu, vypnula jsem mu právě funkci Now Live, aby nám moc nezlobil. Máme ho teda teď nyní obličej, zkusíme, jestli se nám tímto způsobem zapamatuje. Tak, já tam moc nevidím na ty oči. Jak mám mít plavbu na očích? Měl by být zelený, pokud se mu to povedlo. Zelený. Zelený? Mm-hmm. Super, takže se mu povedlo zapamatovat si Honzu. A nyní tedy tuto tvář už můžeme i použít. Vložíme tedy blok pro
Ještě jedna věc, nyní si sice zapamatoval tu tvář, ale musíme tu tvář ještě nahrát přímo do toho robota. Takže odešleme aktuální naší databázi a nyní můžeme tuto tvář použít. Takže si dáme, měl by tady být blok pro face recognition, super. Takže můžeme rozpoznat tvář z databáze. V tom modrém obdelníčku se nám nyní objeví Honza, neboli název té tváře. A opět můžeme jednoduše vložit nějakou podmínku, kterou nastavíme opět, že pokud se rovná, a teď si myslím, že jsem to psala s velkým H, tak Honza, tak například může říct ahoj Honzo. Špatně propojila. Tak. Co jsou ty další vstupy? Další tohleto je jakoby jinak. Jasně. A jiný vstup. A ten křížek, jestli to měl připojit. Tadyhle to je ukončit jakoby. Jo, jo. Takže ono by to potom skončilo hned po tom bloku. A nebo se to dá ukončit i tím jakoby připojením přímo do té další šipky. Tak. Jo. Tadyhle to nastavíme. Pokud bychom tam měli tváří víc, mohli bychom to pak udělat výběrem té tváře, kterou by zrovna rozpoznal, ale to už je zase složitější trošku. Tak, zkusíme pustit. Ahoj Honza. Teď jsem to vypnula, ale můžeme to zkusit ještě, že když Honza půjde pryč. Ahoj Honza. Vidí ho pořád? Teď ho nevidí. Ahoj Honza. Tak ho vidí pořád. Zkusíme to ještě propojit přímo do konce, ono to občas tak. Ahoj Honza. Tak to vypadalo, že si kromě tedy tváře zapamatoval i trochu prostředí, ale... Ahoj Honza. Ale jinak tímto způsobem tento postup by měl fungovat normálně. Tak, super. Takže to by bylo ke zpracování obrazu. Samozřejmě to zpracování obrazu se používá většinou v novějších, v dnešní době, především k uspůsobení k tomu, aby vlastně ten robot zvládal lépe reagovat na svoje okolí, aby dokázal například se vyhýbat překážkám v pokoji nebo tak, i když tam má na to i ty sonory, tak je lepší například si i to prostředí zmapovat, reagovat na ty předměty, reagovat na lidi, které vlastně potkává a často se používá například s autistickými dětmi z toho důvodu, že dokáže opakovat velmi často jednotlivé pokyny, které jsou mu dávány a to právě pomáhá těm dětem se lépe přizpůsobit. A také to, že vlastně ten robot je prediktivní, to znamená víme, co bude následovat, což lidi nejsou. Tak, další, co dneska si ještě ukážeme, bude i to, jakým způsobem on dokáže vlastně vnímat svoje okolí, protože máme tady spoustu jakoby senzorů, které můžeme nějakým způsobem naprogramovat. Můžeme reagovat například na dotyk na rukou, na hlavě máme 3 dotykové senzory a potom na nohách. Takže lze reagovat i tímto způsobem. Můžeme si ukázat například reakci na hlavě. Jednoduše zase vybereme vhodný senzor, vhodný blok, v tomhletom případě tedy hlavu. A tyhle ty 3 výstupy tak značí jednotlivé 3 tlačítka, které na té hlavě máme. To znamená, že pokud spustím ten blok, tak opět při reakci vidíte, že jednotlivá tlačítka jsou vlastně jednotlivé ty výstupy toho bloku. Můžeme tedy snadno například naprogramovat, aby řekl něco v závislosti na stisknutí prvního tlačítka. Jednoduše například první tlačítko. Tak.
první tlačítko. Takže to byla jednoduchá reakce. Tímto způsobem by šlo nastavit mnohem více funkcí. Já jsem si ještě připravila program, kde jsem vlastně nastavila, aby si zvládnul se mnou dát plácnout. Takže si to ukážeme. Tak. Na předchozím workshopu jsme dělali Rocky Balboa a jeho pohyby, takže to můžeme si ukázat hned potom, jakým způsobem vlastně na tom workshopu můžou i spolupracovat lidi, co tam přijdou. Tak, tadyhle si najdeme. Bych měla tak. I to se může stát. Neodpovídá. Chvilku počkáme. Tak. Super. Já si k tomu budu muset stoupnout. Tak. Plácnem si. Tak ne. Plácnem si. Plácnem si. Tak, pojď. Tak. Takže, když se mu zrovna chce, tak si můžeme i plácnout. Tak, teď by se mu chtěl pořád. Jinak další tedy jsem říkala projekt Roky. To jsme dělali s předchozí skupinou. Ten tanec vytvářeli přímo v tom workshopu. Velmi oblíbené u dětí, že si můžou vytvořit svůj vlastní tanec, když k nám třeba například přijdou. Kromě tedy těchto funkcí, tak může samozřejmě, jak už jsem zmínila, můžeme k němu přistupovat i pomocí jiného programu, například Python, což bych nyní ukázala jenom na jednoduché funkci. Takže se podíváme. Například jenom, aby nám něco promluvil, velmi snadno otevřu přímo rozhraní v programovacím jazyku Python. Tak. A ten přístup je akorát, že vlastně navíc tam naimportujeme knihovnu, která právě spolupracuje s Linuxem, je postavená nad ním, takže máme přístup do všech metod. A můžeme přistoupit k jedné z nich, která právě převádí text na řeč. Musíme se připojit ke správné IP adrese, což nyní budu muset ještě nastavit, protože jsme připojeni na jiný router, než jsme byli na tom workshopu. Takže se podíváme 172.16.0.193. Možná to bude stejné. Tak. 172.16.0.193. Tak je to stejný jako nahoře při workshopu. A pak akorát použijeme a řekneme, řekni nějakou větu. Můžeme například. Jednoduše připsat, ale on asi teďkon se mu možná nebude chtít. Tak. Jo. Zkusíme to ještě. On vypadá, že se nechtěl připojit. Já to zkusím ještě jednou otevřít. Tak. Vypadá,
vlastně ten kabel, takže to není tím. Ne, to je napájení. To je dobrý. Dobrý. Dobrý, tak už to funguje. Takže tímto způsobem můžeme pouštět i jednotlivé funkce pomocí vlastně přehrání textu na řeč pomocí Pythonu. Tak, teď se vrátíme zpátky do našeho do programovacího jazyku choreograf nebo do toho blokového programování. Moje baterie bude brzy potřebovat nabít. Ano, ví to líp než já, takže já ho připojím zpátky na napájení. Tak. A myslím si, že z ukázek toho už bylo dneska hodně, takže bych teďko nechala prostor na další dotazy. Pokud máte, tak se můžete určitě zeptat. Ano. Tam říkal jste, že má dvě HD kamery a že umí rozpoznávat obličí, na tom podle mě stačí jedna. K čemu má tu druhou? Z jakým důvodu má dvě ty kamery? To je kvůli tomu, aby viděl vlastně, jako když máme třeba 3D brýle, tak vidíme taky dva pohledy, takže i kvůli tomu, aby on viděl víc jakoby prostorově. Ano. Přesně tak. A ten sonar, a to je jako ultrazvuk, nebo co? Jakoby je to na bázi ultrazvuku, je to v přední části a je to především kvůli vyhýbání předmětům. OK. Můžu pokračovat tý dotaz? Určitě. A ten text to speech, nebo ten voice recognition, ta čeština, to už mělo od začátku? Ano. Ano. Takže dodává se to i s češtinou, což mě docela překvapuje. Teda čeština je jako hodně neobvyklý jazyk. Ano, určitě. Ta firma, o který vím, že například dělá tu syntézu, tak právě dělá i syntézu češtiny. Pracují tam lidi z Čech. A poslední dotaz. Když na workshopu připravili ty pohyby, tak používali nějaký motion capturing systém, nebo jak oni nacpali ty pohyby, nebo řekli přímo z úřednice každého kolu, nebo jak oni dělali? Ne, je to pomocí motion captures, právě že on se dostane do takzvaného animačního módu a v tom módě můžeme hýbat jednotlivými vazbami, můžeme ho dostat do pozice, kterou my chceme a tu pozici zafixujeme. Mezi těmito pozicemi, kterými si určíme, tak on se potom automaticky propočítá ty jednotlivé pohyby mezi. Není zač. Tak ještě nějaký dotazy? Ano? Vy jsi měl kolik paralelních programů tam, že bych je to měl? To ne, jakoby on může mít víc vláken, ale program jakoby takovej jeden. Ale víc vláken v tom, takže může dělat jakoby víc věcí zároveň. Nebo může třeba například snímat víc věcí zároveň, jestli se děje tohle nebo tamto a podle toho na to reagovat. Ty vždycky přehrál ten program, co byl předtím. Jo. Mm-hmm. A potom se chtěl zeptat, šel by třeba na program, že by si to zapojil sám, to nabíjení? Třeba došel si pro to zapojit. To už je jakoby hodně komplikovaná mimika, protože on vlastně, jak má ty tři prstíky, tak myslím si, že by mu ten kabel jakoby proklous. Protože on má vlastně takhle tři prsty a jakoby nemyslím si, že zrovna ten napájecí kabel je takový malej. Jako ne. Ale musím spíchnout to dozad. No právě, že jakoby to, jako ruku tam dá, ale myslím si, že on by ani nezvládl jakoby to tam dodat. Jo, že on jakoby by tam třeba ten kabel by mu podle mě cestou vypadl a potom jakoby by měl problém se trefit. Tak. Ještě... No, jako není to lehký. Můžu se taky zeptat. Určitě. Jak jsi říkala, že tam je tomuto rozhraní z toho Pythonu, mm-hmm. To má stejné možnosti, jako se nechají tady v tom ano. Naklikat. Takže ano. Opravdu všechny ty funkce všechno jsou tam nějaký, je. Přes nějaký apičku věc. Přesně tak. Je tam víceméně přístup k strašně moc funkcím, takže tam jde opravdu cokoliv. Jako mají dokumentaci Francici? Dobrou. Jo. Mají to všechno, každou funkci mají zdokumentovanou s výstupama, vstupama a víceméně je to široký. Kromě Python dá se použít i jiné jazyky? Ano, dá se použít C++, .NET, další jazyky, je jich tam docela dost. Jo. To všechno jsou knihovny teda? Ještě jednou? To všechno jsou knihovny. Ano. Ano. Tak. Ano. Program, to je přímo tomu robotovi, nemůžu se doma stáhnout na programovací virtuální. Ne, je to přímo k tomu robotovi. A ten
program třeba pracuje i s webkou, co máš na notebooku? Nepracuje, ale na to bych třeba doporučila buď OpenCV, anebo Processing na zpracování webkamery Image Recognition. Ještě jak dlouho budeš ta baterka? Hodinu a půl. A jak je to s výkonem? Bych chtěl nějakou složitou operaci, jestli bych musel počítat, jestli to je nějak zvládne? Je tam víceméně stejně výkonný počítač, jako mám před sebou. Takže slušný výkon. Tak. Ještě by mě zajímalo, třeba jak to bylo zamávej, ale ano. Asi není schopen třeba zpracovat podobná slova, třeba mohl bys nám zamávat. Ono se tam dá jakoby to klíčové slovo, jakoby mohl by si mě zamávat, tak my tam dáme klíčové slovo zamávat a on bude reagovat na tu větu, protože tam najde to klíčové slovo. Jo, ale třeba právě, když tam třeba nepoužiju přímo to slovo, který tam je napsaný, ale... Jo, dá se ještě kombinace dvou slov, to ještě taky zvládá, ale potom jakoby celá ta věta, tak čím delší je ten úsek, tím větší je možnost, že to nepozná. Takže jakoby čím jsou kratší, třeba ty dvojice slov jsou ještě jakoby přijatelný, protože tam se většinou jakoby to pozná, ale potom čím delší jsou ty úseky, tím horší to pro něj je. Tak, ještě nějaké dotazy? Tak děkuji za pozornost, to bylo všechno.